Dobrá. Kvazar se zúčastnil dvou výběrových řízení. V jednom výběrovém řízení byla projektovaná cena Kvazarem, kterou vyhrál, byla podhodnocena, dal pod rozpočtovou cenu a udělal nekonfliktně, bez problémů první část realizace. Vyhrál. Prostě vyhrál výběrové řízení. Pozor, mám tady zapis druhého výběrového řízení, kde Kvazar se účastnil jenom dvou výběrových řízení. Kde Kvazar dal částku 2 26 000 na druhou etapu a Instar Quaking dal 2 310 000. O 300 000 korun více. Mám tady podepsané lidi, kteří hlasovali pro vyšší cenu. Ano. To jsem byl já, jsem tam byl taky. Shodou okolností za týden Instar Quaking dal do členského fotbalu prostřednictvím tebe na koupí Bemužstva 100 000 korun. Zůstal to v obci, ne? No, dobrý, tak se dělají výběrové řízení.